Ahoj, já jsem Maki a vítejte se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A Venda mi odešel. Chápete to? Já něco uvádím a on mi odejde? Jo. Máme tady minihru, kde si budeme vybírat jakoby to nebo to. To už jsme vlastně točili a vám se to strašně líbilo ohledně toho, že jsme s Vendou měli vlastně úplně jiný názor. Maki, vidíš ty obří hlavy? Jo, vidím. To je hustý. Jsou hustý. Škoda, že jsme to neměli my teďko, no. Jo, no. Takže to jdem zkusit napravit znova, třeba zase opět budu mít teda něco jinýho. Jaj, chceš být guest jo, to nebo je noob? Já si myslím, že minule byla guest, tak teďka si dám noob. Já budu taky noobák. Budu se snažit, když jsme to už Kvendovi jednou točili, tak abych byla zase něco jiného než předtím. Jinak ke mně jsme to lidi točili, jenže Maki neuložila zvuk. Já ho uložila, ale já jsem měla ten den problém s nahráváním zvuku. No, takže to nevyjde ani. Takže to nevyšlo, takže dobrý, mám čistý štít, takže, takže aspoň můžu odpovídat stejně. Ano. Takže teďka to byl nubák. Jinak tady je, nevím, tady se mi celkem líbí, jak se jakoby pokaždý skoro měníte. Jo, je fajn. Fajn. Nebo dostáváte něco do ruky, což mi přijde jakoby fajn, zajímavý. Jediný, co se mi tady na tomhle nelíbí, tak jestli tady je taky rádio. Já rádio nemám ráda. Tak dobrý, tak tady není... Kočka nebo pes? Já jsem tady dala kočka. Jo, já budu pes. Venda je pes. Říkala jsem už, myslím, že i v tom, myslím, tom minulým to nebo to, takže já mám ráda vlastně oboje, jo, ale když Venda bude doč, tak já budu taková jako mourovatá číča. Jo, je zajímavý, že ty běháš po předních, všimni jo, si. Jo, jo, vypadá to fajn divně. A bože. Je to divný, no nic, je to divný. Nebudem to víc rozpiptávat, takže tak. Ještě něco jsem chtěla říct, asi ne. Bohužel škoda, že se Trackmanovi nedotočilo. Jo. Ale nevadí, nevadí, třeba někdy jindy. Jo. Škoda, že třeba něčeho tak vidlo není víc. To je jaký škoda, já jsem na to koukal, jsem našel snad dvě nebo tři a to třetí skoro nikdo nehrál. No, je to fakt škoda. Je to fakt škoda. Play Roblox, play Minecraft. Ty vogo. No. Já budu Roblox. Zkus Minecraft. Tak já budu Minecraft. Dala bych asi taky Roblox, i když taky... Yeah. Oh můj bože, já vypadám dobře. Já hraju jakoby oboje dvoje, takže... Maki, Steve, počkej, stůj, Maki. Já si chci udělat fotku se Stevem. No, pojď. Maki, Steve. Sexy. Takový sprclej. Jo. Nevím, no, tady to bylo takový 50 na 50 bych řekla. Sice Roblox asi si sama jako nezahraju, když to není nějaký simulator, jo, ale Minecraft si radši zahraju třeba i sama. No jasně. Což jako to, no. To vím, no, to občas se tak děje, jo. No, co? snad by tady mohlo být i něco... Oh. Chceš pít Bloxiádu nebo Bloxikolu? Co je Bloxiáda? Nevím, ale vem to, já budu brát Bloxikolu, jo? Jo, a co ještě budeš mít něco lepší, jo? To je kola. Jo, já mám nějakou... Ještě ta hudba. Tak energy drink spíš. Jo, počkej, ukáž. Jo, to je energiák nějaký, já mám kolu prostě, no. Nevím, asi tady bych to spíš s Vendou vyměnila, že já jsem měla mít kolu a ty energiák, protože ty máš rád i energiáky, což mě nechutnají. Jako v podstatě ono, ale kdo to měl vědět, že to je Enerjack? Ty! Já to nevím. Smula. Jinak všiml jsi, že já už mám 52. kolo, ty 49. a mám o polovinu víc prachu než ty. Zajímavý. Nebo možná jsem si něco kupoval, ale já o tom nevím, že bych si něco kupoval. No jo, to já taky nevím. Nevadí, furt ale můžem pít kolu aspoň. Chceš být slavná nebo bohatá? Ajej. Já si furt zatím stojím. A slavná. Ano. Já chci je boháč. My jsme se teďka někdy, jsme se o tom svůjme bavili, jo. Já jsem boháč. Já jsem slavná. Počkej, tím, že jsi slavná, tak jsi jako duch, nebo co? Ne, to je mimozemšťan. Takže jsi mimozemšťan. No jasný. Cože? S banánem na hlavě. Pěkně, no. Mak je s banánem na hlavě. Jo, tady jsme se teďka nedávno s Vendou právě znova bavili o tom, ještě jakoby s mojí mámou. Že prostě, když jsi jako bohatý, tak vlastně, když nejsi takový ten, co se, jak to říct, nechodíš jako mezi lidi a jakoby fakt se tomu jakoby, ne že neprodáváš, ale jakoby chápete mě,
že nejsi jakoby slavnej, že jsi spíš jako bohatej, v ústraní investuješ, ale jakoby nechodíš na veřejnost. Jasný, no. Teďko máme zase to samý, jo. Tak nevadí, dáme zase to stejný. Já, tak prostě jo. Nejsi slavnej, akorát jsi jenom bohatý, protože ne všichni bohatí chtějí být slavný. Jo? Jasně, no. Takže radši být slavná a to. Sice ne, jako ono to má jako pro i proti, bych řekla. Že jako být slavnej má něco pro, ale zároveň proti skrz to, že nemáte žádný to soukromí. Zase když jsi bohatý, tak jsi bohatý, třeba máš to soukromí nebo nemáš, ale zároveň bojíš se o to, že tě někdo zapíchne. Jo? To i tak, když jsi slavná. No právě, takže ono to je takový jako... Na stejno. No, v podstatě jo. Nevadí. OK, tak jo, další kolo. Mohlo by tady být něco lepšího. Die a quick, jasně, umřít rychlou smrtí nebo pomalou. Já bych to viděl asi na tu rychlou. Viď? Jo, to já bych se... Protože my umřeme fakt rychle a tam ty umřou pomalu. Já bych třeba si vem, topit se je hrozný. Je no. Hořet, to samý, to je úplně jako myslím si, že je hrozný. Jako myslím ty pomalý smrti, jo. Když umřete, nevím, ve spánku, good, o ničem nevíte. Auto nehodou, která je rychlá. Taky vlastně nemáte ještě nevíš. Nějaký jako následky, že ještě jako přežijete a musíte být na jípu. Tak si myslím, že to je takový nesympatický, takže rychlovka. Pát, nevím, ze střechy, z baráku, něco, pohoda. No. Havárka s letadlem, pohoda. Pohoda. Pohoda, ale jakože fakt to topení nebo uhoření, tak si myslím, že musí být hrozná. Skydive from plane, takže skok z letadla, nebo z nějakého, nevím, skokáncího můstku. Já jdu z letadla. Oh, Maki, skákat z letadla. Protože tohle byl vždycky můj sen a chtěla jsem ho k 18 dám, ale nikdo se mnou nešel. Dáme si padák. Takže jsem padák. Nešla. Ale furt je to můj sen, si skočit s padákem. Máš padák teďko? No jasný. Tam máš vodu, to hustý. To je fakt bombastický. A ještě to celkem sedělo, že mám modrý padák. Jo, růžovej. A ty s tím padákem můžeš dokonce plavat. Jo, ty už jsi dole? Jo. Proč jsi už dole? Já jsem to dal jedničku už, jako abych už nepadal furt jak dement. Jo, mně se to celkem líbí. Jaj, pojď už další kolo. A tady takových lidí. Dej jedničku. Jdu dolů a znova jednička. Takže vyber si meet match, anebo paintballovku. Počkej, já chci nejsem. Paintballovku. Kde seš? Tady. Jsem dole, prosím tě. Dobře, já jsem si říkal. Hele, paintballovka. Chtěla jsem si užívat volný pád. Paintballovka, už mám přes ksicht něco. Já jsem už chcípla. Já měl přes ksicht tu barvu. Já jsem hned chcípla, což bylo nesympatické. Ne. Nevadí. Ale ten padák se mi fakt líbil a to byla snad poprvé, co jsem to měla. Z těch 57 kol, co tady už mám zahraných, tak to bylo poprvé, co jsem to měla. O, super. Aspoň, že tak. A to se mi fakt líbilo. Jdeme dál. Chceš má někdo mít zase? Já nevím. Asi si ho koupil. Divný. OK, tak 3 sekundy a máme tady další kolo. Co to bude tentokrát? Bejt sněhulák nebo perníček? Perníček. Já taky, nebo já budu sněhulák kvůli tomu, abych byl něco jinýho. Takový to sněhulák je fajn, ale můžete být jenom v zimě, pokud nejste v nějaký krajině, kde je permanentně 12 měsíců zima. To je ono. Jo, takže kdo viděl film, kdy vlastně táta, když umře, a přemění se ve sněhuláka, tak tam vidíte jakoby jak to je, jo. To je hezký film. Nevím, jak se to jmenuje, ale je to hezký. A právě perníček, sice jo, může vám někdo kousnout ruku, nohu nebo tak. Nebo můžete žít ve Šrekovi. Jo no. To je taky dobrý, sice jo, tam mu to právě utrhají ty nohy. Ale je to fajn, je to takový příjemný, si myslím. Lepší než ten sněhulák. Perník může být furt. Jo. Takže tak. Že ten můj nám to zůstalo. Zatím jo, ono to zmizí, takhle. Mít fidget spinner, anebo se stát fidget spinnerem? No, já chci mít... Já se chci stát fidget tak spinnerem. Tak já budu mít fidget spinner, budeš fakt obří. Je ta hlava? Jo. Mně z toho celkem bylo blivno, když jsem to hrála předtím úplně poprvý.
Maky. Já mám krásnej, zelenej, dokonce i tady na stole jeden mám, jo. Jako fakt? Jako fakt. Já vím, že jsme s Vendou, jak jsme se stěhovali před rokem, tak od té doby ho tady mám. Dobře. A je Vendy, jo. Není můj. Je Vendy. Ne, ne. Je Vendy. Točím se. Nebo hlava se mi točí. Zase máme skákání, Maky. Tak dáme teďka to druhý. Dobře. Už jsme jedno viděli, tak si dáme druhý. Okay. Ať máme oba dva zážitky. Jo, takhle. Že vyskočíš přímo a do vody. No, já rovnou do vody. Jasný. Boom. Ježiš, já jsem se buknul v podlaze. Jo, to je taková prostě rychlovka. Sice tady bych se bála, že bych si zlomila nohy. Vidíš to, Maky, jak jsem buknul tady v podlaze? Jo, vidím. A jo. Tady bych se fakt bála, že bych si zlomila nohy, když jakoby spadnete. To jo, určitě, no. Když jste z takovýhle lešky. Já si myslím, že tady by se to mohli ukončit, už tady jako nic moc není novýho, vidíte, že už se to tady jakoby opakuje, dvě věci už jsme měli dvakrát. Myslím si, že by to tady jakoby asi i stačilo, 50 pointů, ne, někdo to vzal, se já. Nevadí, doufám, že se vám to líbilo, tady jsme se celkem s Vendou, jak to říct, furt byli i... že jsme byli jakoby furt to stejný, teďka tady máme teda buď ten... vlk nebo jestřáb, s tím jestřáb, nebo on to je vlastně ne jestřáb, on to je ten orel americký. Můžete letět až nahoru, teda nahoru se úplně nedostanete, zkoušela jsem to, fakt to nejde. Ale je to hustý, teda ten fidget spinner je tam takovej, jak to říct, nesympatický. Proto to tady ukončíme, doufám, že se vám to líbilo, jsem krásný orel. My se uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.